Dámy a pánové, vítejte u mého dalšího videa, ve kterém se tentokrát podíváme na 10. den v rámci mistrovství světa v ledním hokeji a začneme utkáním Švédska proti Velké Británii, kde Švédové po bezmála 12 minutách hry otevřeli skóre. No a byl to krásný gól zápěstím a byl to Gabriel Landeskog, který otevíral tohleto skóre. Do konce první třetiny tak přišla i další důležitá střela na straně švédských hokejek. V tomto případě to byl Steen, který musel kotouč dorážet, ale vzhledem k tomu, jak rychle a šikovně to udělal, tak se Švédové v tomto případě dostali už i ke druhému gólu a tenhle ten zápas se pro ně vyvíjel velice slibně. Velká Británie přesto všechno dokázala odpovědět, a to ještě v rámci první třetiny. Byl to kapitán Kirk, ano, ta podobnost je jasná, který tady v tomto případě tady upravil skóre na 2-1 po první třetině. Co se týče třetiny druhé, tak tam to byly Švédové těsně před uplynutím té druhé 20 minutovky. Viktor Hedman neúplně tradičně zápěstím, tak v tu chvíli prostřelil připravené hráče soupeře a samozřejmě soupeřící brankář v tomto případě už neměl šanci. Viktor Hedman byl také jediným střelcem v rámci té druhé 20-minutovky, tím pádem skóre se naposunul pouze o gól na straně Švédů na skóre 3-1. No ale Velká Británie se ani tentokrát nevzdala a Betridge v tomto případě znovu taktéž zápěstím dokázal velice slušně propálit v tomto případě neúplně připraveného Henrika Lundqvista a zvýšil tedy Británii ten druhý gól na celkové tedy 3-2. Poté už ale přišly pouze dvě rychlé střely, a to do prázdné branky. Velká Británie se nevzdávala a ani za stavu 4-2 tak neodevzdala tenhle ten zápas a naopak se pokusila znovu jít bez hry, bez brankaře, ale ani v tomto případě to tedy nepomohlo a nakonec je tedy samozřejmě Švédsko tím šťastnějším týmem, a to za stavu tedy 5-2, což jim tedy přineslo ty důležité 3 body. Druhý zápas na programu, tak to byl zápas mezi Finskem a Kazachstánem. V tomto případě o favoritovi asi nemusíme ani mluvit, jim tedy rozhodně Finsko. No a právě Finsko po necelých 5 minutách hry už se poprvé dokázalo úspěšně prosadit. Byla to krásná střela příklepem a v tomto případě soupeřící brankář opravdu neměl úplně moc prostoru na nějaký zásah. Mikko Rantanen nám tedy otevřel skóre a také byl jediným úspěšným střelcem v rámci úvodní 20 minutovky. Kazachstánci se ale dokázali nabudit v rámci tedy toho času ve svých šatnách. No a po tady téhleté individuální práci tak dokonce dokázali v tomto zápasu srovnat. V tomto případě tak to byl Janikin, útočník, který se v tuto chvíli prosadil na výbornou. No ale poté už to bylo především Finsko. Po skvělém střídání tak přijel na led odpočatý útočník na straně Finska, který propálil neúplně připravenou obranu a zajistil tedy Finsku znovu ten důležitý krůček k vítězství. Na tomto skóre se už v rámci té druhé třetiny nic neměnilo, takže Finsko mohlo jít do šaten o něco spokojnější, a to se skórem tedy 2-1. No ale Finsko vědělo, že ty dva góly jsou proti Kazachstánu relativně málo a právě proto se tentokrát prosadil také Alexander Barkov, a to v přesilovce právě Finu. Díky čemuž tedy už zvýšil na skóre 3-1. No a podobně jako v tom prvním zápase, i tady se hrálo bez brankaře a byl to Sebastian Aho, který kotouč uklidil už to tedy do odkryté branky a znamenalo to tedy finální skóre 4-1. No a Finsko se tím pádem připisuje další důležité 3 body do tabulky a získává tedy tím pádem další vítězství. V rámci našeho třetího sestřihu tak si pánové na straně Slovenska s Německem zahráli spíše fotbal, protože výsledek tomu bohužel opravdu odpovídá. V rámci první třetiny nepadl ani jeden z gólů, ve třetině druhé to taktéž nakonec dopadlo bez gólu, bylo to hlavně o té fyzické hře. No a nakonec ani ve třetině třetí nepadl gól a tím pádem se muselo jít do prodloužení, kde Tatar krásnou nahrávkou našel jednoho ze svých spoluhráčů a ten nakonec dal jediný gól tohoto zápasu a tím pádem Slovensko ani tentokrát neprohrává a bere alespoň zasloužené 2 body do áčkové tabulky. Náš dnešní poslední zápas, tak to byl zápas mezi Lotyšskem a Švýcarskem. Švýcarsko po několika zaváháních tedy potřebovalo tady tyhle ty důležité 3 body a to jim nakonec vyšlo. Tohle byla samozřejmě ještě třetina první
v rámci které se Švýcaři dokázali poprvé prosadit. Byl to Roman Josi, který skvěle zvládl tuhletu akci. Hned po něm se v rámci té úvodní 20 minutovky znovu prosadilo Švýcarsko. Neuplynulo řekněme ani 10 minut hry a Švýcarsko již vedlo nad svým soupeřem 2-0, což v tomto případě pro ně bylo samozřejmě stěžejní. Zbytek té první třetiny už si bez nějakých větších problémů pohlídali. No a tím pádem po prvních 20 minutách tak Švýcarsko bylo rozhodně spokojené. Spokojené mohlo být i po 40 minutách, protože tam se taktéž nic nestalo, ale pozor na to, Lotyšsko se rozhodně nevzdalo. Byl to Bukarc, který se v tomto případě necelou minutku před koncem ještě prosadil a vykřesal tak naději pro svůj tým. Tahle ta naděje byla ale rychle uhašena, kdy Švýcarsko se nakonec dostalo k už již odkryté brance a dalo tedy ten třetí gól do sítě soupeřů a tím pádem také završilo ten konečný výsledek, který hovořil tedy ve prospěch Švýcarska, a to v poměru 3-1, což jsou také 3 body pro Švýcary. Co se týče tabulky, tak Slovensko je stále na prvním místě, stále tedy bez prohry, 4 výhry a 2 výhry v prodloužení. Je samozřejmě v tomto případě velice pěkná bilance a Slovensko už je v podstatě v playoff jako takovém jistě. Naopak, kdo to bude mít o poznání složitější, tak to je samozřejmě stále Česká republika, která je na 4. místě s 9 body. Oni sami v tuto chvíli ještě nehráli 6. zápas jako zbytek, jako většina z jejich skupiny, ale přesto všechno věřím, že to nakonec České republice vyjde. V Bčkové skupině tak Finsko předskočilo USA a Rusko a dostává se tím pádem na první pozici, s tím ale, že USA podobně jako Česká republika ještě nehrála 6. zápas, takže je dost možné, že tam taktéž ještě nějaká ta změna přijde. Každopádně pro tuto chvíli je to tady už ode mě vše, já už vás tady dále nebudu zdržovat, doufám, že jste si tady tento sestřih užili, už pomalinku, ale jistě si tady opravdu dostáváme ke konečné fázi té základní části letošního mistrovství světa v ledním hokeji. Máme před sebou ještě 2 dny, v rámci kterých se tedy už dohraje to vše potřebné a poté, jak už jsem naznačil, začne také zmiňované play-off. Čtvrtfinálové zápasy, tak ty bych měl mít ještě v sestřihu, ale semifinálové zápasy a zápas o třetí místo a finále, tak ty už budou v klasickém, řekněme tom, půlhodinovém tažení. Takže doufám, že se na to těšíte. V průběhu tohoto týdne tak bychom měli, podobně jako v Reálu, kdyby bylo mistrovství, tak mít celé mistrovství za námi. Takže sledujte i nadále. Dávejte lajky, sdílejte, no však to dobře znáte, a třeba mě i sledujte na Instagramu, tam se snažím dávat, řekněme, co nejvíc a nejaktivnějších, řekněme, novinek, takže budu rád i tam, když mě budete sledovat a podporovat, a díky moc, že sledujete. Mějte se krásně.